ohňostrojem vstoupíme do dalšího období v historii našeho města a našich životů. Než začneme společně odpočítávat, dovolte mi vás upozornit, že ohňostroj je rozdělen na tři části. Vzhledem k počasí bude možná třeba zařadit delší pauzy, aby vynikly jednotlivé efekty. A nyní pojďme společně odpočítat jeho začátek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Počkáme, až se rozplne kol.